Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. V tom se společně podíváme na nůž Gekido od společnosti Hydra Knives. Jdeme na to. Pokud jste ještě neviděli prezentační video nožů od společnosti Hydra Knives, respektive celé společnosti, určitě se na něj podívejte, nahoře fíčku vám na ně nechám odkaz. Dneska to bude tedy o noži, který se jmenuje Gekido. Jedná se samozřejmě už podle pohledu o japonský styl nože, nicméně dříve než se podíváme na něj, si řekneme něco k tomu, co vlastně dostanete s tím nožem, jelikož to je taky důležitý. Kromě pouzdra, na který se podíváme za chviličku, dostanete moc pěknou krabičku s moc pěkným unboxingem, otevřete to, všechno krásně poskládaný, dvojitý dno, pod ním najdete nějaký nášivky, nějaký nálepky, takže se můžete celý opřít, oblepit. Zkrátka můžete využívat i nějaké další věci, které vám tady vlastně společnost Hydra Knives přibalila. Čehož si vážím, nůž stojí asi 5200 korun v tu chvíli, takže je super, že tady na nás myslí v tomhle směru. Pojďme se tedy podívat na pouzdro, jak jsem sliboval. Kombinace Kydexu a nylonu, Kydexová konstrukce, nylonový závěs. Máme tady takovýhle průřezy, kam si můžeme umístit moléčko. Nicméně v tomhle případě je nemáme i na druhé straně, takže pak záleží, jak to dobře umístíte, aby to dobře zastabilizovaně drželo. Pouzdro je samozřejmě samosvorný, velice lehký, konstrukčně pěkně zvládnutý, hezky zabroušený hrany, nikdy žádný problém, odtokový kanál a aretační prvek v podobě šroubu, který si můžete protahovat a tím si budete vlastně upravovat, jak moc silně to pouzdro ten nůž svírá. Takže například při nějakých příležitostech, kdy půjdete někde v davu lidí a nechcete, aby vám ten nůž někde vytáhnul, mimochodem jenom v České republice, kdy vás s tím chytli v Německu, tak z vás nejspíš udělat nějakého zločince, ale vy si prakticky můžete posunout ten aretační šroub až úplně nahoru. Tím si ten nůž zajistíte tak, že bude velice stuha vytáhnout a nikdo vám to v tom dabu nemůže odcizit. Takže za mě poměrně dobrý prvek, líbí se mi, že tady takhle společnost Hydra přemýšlí. Tak, my si budeme to pouzdro odložit stranou a podíváme se přímo na ten nůž. Celková délka 29 cm, je to opravdu velký nůž, 16 má potom ta čepel, 13 mají střenky, respektive ta rukojeť jako taková, což je velice zajímavý. Mimochodem Gekido je samozřejmě z japonštiny, jakož to celý inspirovaný japonskýma nožema a znamená to, že jste se jakoby uklidnili, uvolnili, zkrátka Gekido. Co se mi na tom líbí, tloušťka je 5,6 mm, opravdu velice robustní čepel, máme to vlastně po celý dílce, nikdy se nám to nesužuje, tady pak na konci máme takový jakoby falešný ostří, dejme tomu, aby zkrátka ta špička toho tantotvaru si zachovala tu svoji penetraci při nějakým například útoku nebo třeba při nějakém používání standardním, který si proto vymyslíte. Líbí se mi, jakým způsobem je to zpracovaný, pěkně zaoblený hrany, nikdy žádný problém, moc se mi ten tvar líbí, opravdu jsem přemýšlel, že si ho tak nějak vyprosím na testování, ale nakonec jsem se rozhodl pro model Veritas, jakož mi přišlo, že by mohl mít víc slabých částí, které bychom mohli ověřit, ale myslím si, že si bude výst moc dobře. Pojďme se podívat na tu čepel, jak je vidět, ta je dominantou z toho nože, ale když pak zkusíte, jakým způsobem je to vyvážený, tak zjistíte, že to máte praktický kousíček za tím prvním vybráním na ten prst, což je dobrý, jelikož stále ta manipulovatelnost toho nože je velice dobrá. Takže tady se vůbec nemusíme bát, že by nás to nějak převažovalo na špičku, ale opravdu stále máte tu hmotnost přímo v ruce, takže se nemusíte bát, že by se s tím špatně fungovalo. Délka tady 16 cm, což je poměrně dost, 5,6 mm ta tloušťka a 3 cm je výška. 460 gramů potom celková hmotnost toho nože jako takového. Jak jsem říkal, pěkný tantotvar, pěkný brusnej choil. Máme tady nahoře vroubky, abychom si tam mohli zapřít palec, což je samozřejmě důležitý. Ta čepel je zkrátka opravdu robustní, moc pěkně opracovaná právě do toho tantotvaru. Jaký je tady použitý materiál? Jedná se o čepel z materiálu Sleipner. Je to švédská ocel, která je pojmenovaná podle koně, na kterým jezdil Odin, byl to osminohý kůň, to se jmenovalo Sleipnir, to je Sleipner a jedná se o velice schopnou
ocel jako takovou. Máme tady spoustu legujících prvků, máme tady samozřejmě chrom, aby nám to nekorodovalo, máme tady pochopitelně vanát, máme tady molybdén a spoustu dalších, který potom z té ocele dělají to, čím je. Má velmi dobré vlastnosti v držení té fazetky, ta se nevyštípává, není nějakým způsobem úplně náchylná k tomu opotřebení tím řezáním jako takovým a samozřejmě i ta čepel kompletně za sebe je velice tvrdá, tuhá a odolná. Co se týče tvrdosti, máme tady zhruba 63 HRC, což je pochopitelně vysoká hranice toho Rockwella. Zároveň dobrušovat se to bude ještě poměrně dobře, ale musíte na to mít samozřejmě adekvátní nástroje, nebo to musíte potom někomu poslat, jelikož do tohle z toho bych se osobně asi úplně nepouštěl. Nechtěl bych to zničit, ale věřím, že mezi náma jsou takoví, kteří se do toho pustí a udělají to určitě skvěle. Kryokalení. Co znamená kryokalení? Kryokalení je použitý v okamžiku, kdy se to standardně zakalí, tak se ta čepel začne ochlazovat tekutým dusíkem až na -200. Díky tomu se z toho právě vytáhne víc té tvrdosti, takže podle Rockwella bychom tady měli třeba 61 a tím kryokalením to dostaneme na 63, což je dobrý skóre. Samozřejmě se tím potom zhouževňuje, nebo celá ta čepel má potom větší a lepší odolnost. Povrchová úprava, potom black powder coating. Pojďme zapomenout chviličku na tu čepel, ačkoliv je to škoda, jakož je krásná, a podíváme se na střenky. Délka ty rukojeti, jak jsem říkal, 13 cm. Máme tady G10, která je krásně vytvarovaná. Líbí se mi, jakým způsobem tady máme vlastně umístěnou i tu oranžovou, je to tady ze 2 vrstev. Díky tomu, když to pak někde máte, byl by celý černý, jak byste to nemuseli vidět, tak to na sebe krásně upozorní, ale zároveň ten nůž nehází nikde žádný odlesky ani jasný znaky, že máte momentálně v ruce například nůž. G10 je pěkně opracovaná, je to tuhý, hrubý, takže se to nevysmekne z té ruky, zároveň tvarovaný, obráběný pomocí 3D tvarování a 3D obrábění. A máme tady hezkou anatomickou rukojeť, anatomický tvar, takže se vám tam krásně vejdou ruce. Jak vidět, 13 cm by se mohlo zdát možná málo, nicméně díky tomu vytvarování tady stále zbývají zhruba 2 cm prostoru, nebo centimetr určitě, takže pro lidi, kteří mají větší ruce jak já, tak se krásně můžou dopřát ten plnohodnotný úchop. Poměrně hluboký first finger groove, jak je vidět, tak i ty střenky, ta rukojeť jako taková, se nám maličko takhle svažuje dolů, díky tomu se to právě dobře drží a díky tomu se dobře kontroluje ta čepel jako taková, jakož tady máme právě poměrně dost hluboký to vybrání první na ten první prst, takže díky tomu máte pak kontrolu nad tou čepelí. Na konci potom úderná plocha a samozřejmě prostor pro zavěšení nějakého parakordu. Přátelé, co si o tom myslíte? Za mě je to moc pěkně udělaný univerzální nůž, ať už někam na nějaký akce, samozřejmě i do taktiky a samozřejmě i do přírody. Kdyby vás zaujal, odkaz dole v popisku tohoto videa nahoře fíčku. Děkuji moc za vaši pozornost, mějte se krásně a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!